Ano? Budeme svačit? Jo. Jdeme na zahrádku. Už je po zahrádku, tak jdeme na obídek. Ještě v očích. Jdeme na oběd. Tak. Teď budete odpočívat. Jo, já to můžu prostě prostě něco jiného. Tak pojď! Táto! Tak ještě odpočívejte. Chceš mít takovou svoji powerbanku? Bude moje. Chceš modrou nebo černou? Jakou má ještě? Jestli mají zelenou, tak vem. To je jenom modrou a černou. A tak černou. Force and Elu. Děti, budeme vzdávat pomalinku. Tak jdeme na svátku. Dobře, tak běžte. Já vám pokud uřadit. Ojeje. Vždyť to hodný, ona se jenom zeptá. A bude to vás tady chvilku hlídat. Podívám se do ředit. Já musím jít do jiný třídy. Pojď se na. Tak vidíte, že jste hodný. Ano, paní ředitelko. Jo. Jste po, jak jste se vyspínkali po odpíču, po odšívání. Fakt dobrý. Já už jdu domů. Já už taky.
Já taky. Já už taky. Ahoj, Jessica. Tak kde si kouříš do mě? Doufám, že se vám dnešní video líbilo, tak samozřejmě dejte like. Ahoj!